Já jsem bonus, jsem teďka před naším domem v Michli v Praze 4. Nahrávám tady rap do poslední skladby na mý nový desce, která se jmenuje Konec civilizace. Producent té desky je Peklo a Peklo mě poslal sem, abych to nahrál, aby to bylo co nejvíc real, takže je středa v noci. Já jsem tady se svým laptopem a bojím se, že mě někdo přepadne, že mi to všecko sebere, ale fakt je ten, že tamhle stojí nějaká paní se psem a bojí se sem jít, takže mám nějaký street credit, tady ještě pořád mám. OK, takže já jdu na to, ať je to hotový, ať můžu odsaď, než přijdou toxikomani, mě to tady všechno vybrakovat tohoto studio. OK. Vídám před barákem, děcka s herákem, zatočej s večerem jak spinhead s vinylem, chodíme kolem a nic se neděje. To víc nás sere, že je neděle, zítra zas do práce, máme pech, ale říkáme, že jednou se to vrátí na dětech. A děti jsou naše rukojmí a oběti, co je blbý na světě, to hledaj v podsvětí. A my sledujeme zprávy, všechno chceme vědět, o všech konfliktech a katastrofách musíme mít přehled. Trápí nás, že v Súdánu je zrovna nouze o vodu a nedošlo nám, jak snadno jsme si nechali vzít svobodu. Jak je to možný, tomu fakt nerozumím, Titanic se potápí a vy jste pořád spokojený, kupujete časopisy, klikáte na...